protože za pár let, když dá Pán Bůh a stavební úřad, se bude hodovat na place za základní uměleckou školou a my se docela i těšíme, sice nás to mrzí, protože tady ten plac nemá chybu, ale těšíme se na to, že dostaneme nové prostory a už teď uvažujeme, co bychom s nimi mohli udělat. A právě o tom jsme se rozhodli vás teďka seznámit a třeba tak trošku nahodit inspiraci obecním zastupitelům, panu starostovi, panu místostarostovi, co my jako Chasa bychom si tam přáli mít. Už tady dávno nebudu. Jedno z našich klíčových přání je, abychom v novém FOFu měli více místa, hlavně abychom si tam mohli udělat takzvaný vinný kout, kde bychom mohli skladovat své víno, popřípadě s ním jakkoliv operovat. Teď to uvidíte v praxi. Aha. Ty vada, co to dělá? Počkej, co to dělá? On to slévá dohromady. Ty vado, on z toho snad dělá kivéčko. Jak tě má? Ty vado, neříkej mi, že na tu etiketu dá hodová směska. To jako fakt dojde ráno a pozbírá to tady všecko. Ty zbytky po pohárkách, no, to je hrozné. B25. Po sobotní zkušenosti jsme se rozhodli, že by bylo také dobré tam vymezit určitý koutek pro otce Petra, protože, pojďme si říct, všichni jsme hříšníci a v Chase je těch kajících hříšníků opravdu hodně. Tak co tě trápí, Borče? Tak otče, chtěl bych se vyspovídat z toho, že jsem z chasovní pivnice vzal 2 piva a nezaplatil. Letos jsem ani jednou nebyl v lese na Zeleném a občas omlouvám našeho stárka. Počkat, co jako? Klid, hoď do klidu. Já to lituju. Ty už takové věci dělat nebudeš. Do lesa chodit budeš. Pomodlíš se Otče náš zdravá, hodíš si lov mešního. To beru, děkuju. Dále bychom chtěli navázat na doslova propojení s naší oblíbenou vinárnou Ukončou. Ano, tady jde vidět, že plány nezaručují moc prostoru, ale takový malý doslova tunílek by se tam našel. No, příště tam asi zavedem potrubní poštu, ale no, co se dá dělat. Jožka proleze, tak je to dobré. A jedním z problémů, který nás také trápí, já jsem si to mohl pocítit jako stárek na vlastní kůži letos, je shánění prostoru na obsáky. No prostě na Kulturáku je furt nějaká akce, úřad nám letos málem zatrhlí, že jo, bažanti. No, tož by se nám tam nějaký ten plácek hodil. No, sami vidíte, že je to potřeba, no. Po letošní výborné zkušenosti jsme se uvolili ke spolupráci a řekli jsme si, že by v novém FOFu měl mít svůj stánek i Verony Café. No prostě, když je ten Filip všude, tak proč by nemohl být v FOFu, ne? Děkujeme. A také v poslední době docela rádi vzpomínáme na legendární scénky z předchozích let. Takže bychom tam rádi udělali takovou menší vzpomínkovou zeď, takový archiv, třeba nějaké videa,
televizi už máme, tak ji tam pověsíme a budeme si tam ty scénky pouštět. Maty, vidíš? Vidíš tam, vidíš, jo, to je ta scénka, jak tady chlapi kdysi vyskákali z těch maluchů. No, jako, když nad tím tak uvažuji, já už tam taky jenom z YouTube, já myslím, že jsem ještě ani nebyl na světě, ale jo, tady dělají to kolečko, jo, Dobrá posílie. ale toto je podle mě ta scénka z před 2 rokama. Ano, to je Julek. Jo, to dělali toho Dashboya na Pandrholu. Jo, to jsou super vzpomínky. Mnozí z vás určitě ví, že naše chasa má i svůj YouTube kanál, kde najdete nahrávky Verbuňku a Vrtěných, ale tenhle seznam je velice dlouhý a je teda potřeba, aby se dotáčeli a nahrávali nové. My jsme si řekli, že pro náš amatérský aparát stačí zařídit malé studio, řekl bych, takové Pop Studio Chasman, něco v tom smyslu. Název domyslíme, uvidíme, jsme se nenechali ničím inspirovat. Prosím, pánové. Ej, Maja, zelená Maja, dovezli ju chlapci. No, možná radši stop. No, jako, já myslím, že všichni dobře víme, že s tímto by nás asi z toho studia vyrazili. Tak, většina z vás má asi fofo spojené s takovou docela dost špatnou hygienou. Dřív to úplně nebývalo čisté místo, co si budeme. Ale tím, že budeme představovat, říkali jsme si, co tam udělat takovou maličkou umývárku. Naši kluci by se tam občas obšplouchli. Bylo by se na co dívat. A nakonec bychom chtěli rozšířit, jak jste slyšeli, moji velice oblíbenou chasovní pivnici. Pojď! Ještě! No, sami vidíte, že hlavně kvůli letošním bažantům je kapacita jedné basy piva hodně nedostačující. Prosím vás, hostí se toho někdo, nebo? Jo, a aby jsme nezapomněli, ono se to docela hodí takové místo. A my bychom chtěli ještě jeden takový kouteček vymezit. No, prostě na bordel, no. Kam to máme furt dávat, no. Takže, my děkujeme za pozornost, přejeme vám hezký večer, děkujeme, že jste na letošní hody dorazili v tak hojném počtu a doufáme, že se obecní zastupitelé, pan starosta a pan místostarosta třeba inspirují. Děkujeme.